Já jsem Janek a jsme na olympijském festivalu, kde si můžete vyzkoušet různý olympijské sporty. A mě vždycky zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby se obyčejný smrtelník setkal s profesionálem, respektive v tomhle případě s olympijským vítězem. No a jelikož je tady Lukáš Krpálek a papírovej, tak se s ním aspoň vyfotíme, ale třeba se nám poštěstí si to vyzkoušet. Fotku můžu jenom rychle. Tak pojď ty, zlatý papírový kluku. Nakračuješ tuhle nohou do kříže před monou. Tak, správně. Teďka vytahuješ nahoru a směrem k sobě, abys nějakou vychýlil. A tady si tě takhle. Tak, otoč, a počkej, dotoč se. Úplně zády ke mně. Ještě. Tak proběhl trénink a myslím, že jsem úplně v pohodě na to se utkat s olympijským vítězem. A umím teda jako jeden chvat, jsem si zkoušel, druhý umím teoreticky a myslím, že by to mělo stačit. Ještě jednou, já se omlouvám. Já jsem to trénoval jenom dvakrát. Můžu to ještě jednou zkusit? Ještě. Jo, ze zadu, pardon, jasně. Já jsem zapomněl, ty. Mohl bys si mě taky přijat? Jo, ale fakt je mě hrozně. Tak to. Ještě, počkej, uděláme to takhle. Jo, hrozně. To vidě. Tak. Jenom opravdu, není to nutný na zlatou, třeba na bronz jenom, kdyby to bylo. Jo, jenom tak jako. No, tak nakonec jsem ho přehodil, že tak jsem trénoval. Nedokáže každý, že jo. Asi reprezentace.